vážení studenti Univerzity třetího věku. Já vás vítám na dnešním slavnostním okamžiku, jakým je předávání pamětních listů Univerzity třetího věku při příležitosti ukončení zimního semestru akademického roku 2013-2014. Jsem velmi ráda, že jste tady takto sešli a dovolte mi, abych vás tady přivítala nejenom jménem svým, a také jména Vyšší odborné školy obchodní akademie, Střední odborné školy a jazykové školy s právem státní jazykové zkoušky ekonomie poměřicí a také jména České zemědělské univerzity v Praze, konkrétně jménem provozně ekonomické fakulty. A nyní mi dovolte, abych předala slovo panu starostovi Vladimíru Urbanu. Pane starosto, máte slovo. Děkuji. Hezké odpoledne vám všem. Vážené studentky a studenti Univerzity třetího věku, vážení zástupci školy ekonomů v Litoměřicích, vítám vás u hradní síň města Roudnice nad Labem u příležitosti slavnostního předání pamětních listů k zakončení zimního semestru akademického roku 2013-2014 vašeho studia Univerzity třetího věku. Máte moje velké uznání, oceňuji váš elán, přístup k životu a obdivuhodného ducha, který vám nedovolí, abyste svůj seniorský věk trávili v ústraní a v nečinnosti, ale naopak vás nutí zdokonalování a mladistvém uznání. Dnes vám představujeme Univerzitu třetího věku. Já mám u mikrofonu ředitele školy, která vlastně tuto univerzitu prostředkovává rodinským spoluobčanům. Dobrý den, můžete představit tento projekt našim divákům? No tak především naše škola do regionu Litoměřická zavedla ekonomické vzdělání, vysokoškolské, bakalářské, magisterské a zároveň i Univerzitu třetího věku. Toto studium probíhá ve spolupráci s Českou zemědělskou univerzitou, provozně ekonomickou fakultou. Jedná se tedy o konzultační středisko, které tedy působí jak v Litoměřicích, tak i v Roudnici. Celé studium probíhá formou přednášek, především tedy audiovizuálních, s tím, že studenti zpracovávají dané téma, které v rámci tedy toho jednoho semestru dostudovávají, zpracovávají, odezdávají práce a na závěr právě získávají ten pamětní list. Stane se, že někdo nemůže absolvovat? Většinou není to, že by nezvládl, ale jsou to různé zdravotní důvody, takže není tady obava o náročnost studia, ale především hlavně tedy o to dostat se ke studiu a nebo na tu přednášku. Zvládnout, dojít a dostudovat. Jaký je zájem o studium? Tak zájem o studium je velký, myslím si, že samozřejmě prostor pro další tedy studenty je také, ale v Litoměřicích v současné době studuje 23 studentů a tady v Roudnici 17. Což je vyhovující, potěžitelné, nebo máte větší kapacity? Kapacitu máme samozřejmě větší, je to vždycky o té chuti z těch studentů, aby nad studium se dostavili. Takže třeba dnes někoho motivujeme, v případě, že by tedy chtěl se přihlásit, kdy a kam? Pokud někdo z občanů starších 50 let má chuť u nás studovat, nebo případně pokud je někdo invalidní a hledá takovouto formu studia, tak budeme jenom velice rádi, když se u nás samozřejmě objeví a na toto studia začne chodit. Samozřejmě kontakty školy jsou na www.školaekonom anebo zavolejte si na 416 732996. Takže studijní oddělení a dohodne se. Studijní oddělení školy není problém. Kdykoliv se ozvat, býváme do dost pozdních večerních hodin v práci, takže budeme se těšit. Pane řediteli, já děkuji a zase někdy v Roudnici. Naschledanou. Také děkuji. Tak já tady mám dobrý den, já tady mám jednoho z vlastně absolventů dnes oceněných. Dobrý den. Co vám přináší Univerzita třetího věku? Dobrý den. Ukážu vám krásnou kytičku, kterou jsem si přinesla. To je ona kouzelná geometrie. Dá se použít na všechny způsoby. Takže to je kouzelná geometrie v praxi? Kouzelná geometrie v praxi a do života, nebo ze života. Každopádně nejste závislá pouze na kouzelné geometrii určitě. Co vás vlastně nejvíc překvapilo, nebo na druhou stranu, co vás nejvíc motivuje na to chodit na Univerzitu třetího věku? Jsem ráda, že se můžu dál vzdělávat, že mi nezakrňuje mozek, když jsem v důchodu jako důchodce. Můžete tedy doporučit? Všem.
a když se nebude vědět rady, tak jsme kolektiv a kdokoliv poradí a pomůže. To je určitě dobré. Co za to rodina? No rodina, takhle vnoučata si smíjou chvílema, jakože babička chodí znova do školy, no a syn ten jako je rád, že nesedím doma a nevzdychám nad nemocema. Samozřejmě zdravý mozek, zdravé tělo. Tak nějak. Jsme rádi, že můžeme chodit, to, že můžeme pokračovat. A budete pokračovat? Budem, do roztrhání těla. Dokud budem zdravý, budem chodit do školy. Já vám držím palce, aby to všechno šlo tak, jak má, a ať se vás drží i to zdraví. Díky a zase někdy naschranou. Děkuji pěkně, mějte se hezky a všem pozdrav. Naschranou. Dnes jste, pane starosto, předával ocenění vlastně absolventům Univerzity třetího věku. Jak vlastně se město dostalo do spolupráce s touto školou? Tak škola Ekonom vznikla v Litoměřicích, dá se říct, hned po revoluci. Svoje činnost rozšiřovala, vlastně dostala se i sem do Roudnice, kde měla svoji pobočku a Univerzita třetího věku na ní započala a již teda řadu roků tady působí. Co vás vede k tomu jako radnici, že vlastně podporujete i tuto univerzitu finančně? Já si myslím, že je úžasný, když lidi seniorského věku, i když to odpovídá jako kalendářnímu času, jsou svojí povahou, myslí, chováním a duchem mladí lidé a že teda zaslouží ocenění a město se snaží pomáhat v rámci svých možností. Geometrie kouzelná, přímo kouzelná. Výborně, hezky. Děkuji vám moc. Děkuji moc. Ať se vám daří. Děkuji. Naschledanou. Taky naschledanou. Tak pro případné zájemce nám pan ředitel už sdělil číslo, kam zavolat, ale neřekli jsme si moc o tom, jak vlastně ta přednáška probíhá a kde v Roudnici se uskuteční. Takže můžete naše eventuální zájemce pozvat a sdělit jim, jak to vlastně proběhne v Roudnici? Určitě. Naše přednášky probíhají ve základní škole, ve školní ulici, probíhají vždy každou středu po 14 dnech. To znamená, že první přednáška začíná již 5. února a poté se scházíme každých 14 dní. Scházíme se v učebně přírodopisu na základní škole školní a tam vlastně nejprve tu první přednášku děláme takové ty organizační záležitosti, pak následuje už klasická přednáška. Takže kdo by chtěl přijít, jak se říká, na blind, může přijít, vyplní formulář, přihlásí se a už se stává žákem. Ano, ano, určitě. A jak vlastně ta přednáška samotná probíhá? Tak samotná přednáška probíhá asi následujícím způsobem. Přivítáme se, vyplníme takové ty administrativní záležitosti, no a potom už začíná vlastní přednáška. Ta přednáška není zcela tradiční, tak jak bychom očekávali, takže tam nepřijde pan profesor a nezačne řečnit, ale jsou to přednášky, které jsou vlastně vytvořeny jako dokument. Kdy... Multimediální? Ano, jedná se o multimediální přednášku, kdy profesoři, docenti, doktoři České zemědělské univerzity, konkrétně provozně ekonomické fakulty v Praze, vytvářejí dané dokumenty a ty se vlastně promítnou, my o nich potom diskutujeme, rozebíráme a také vlastně každá přednáška končí testem. Ale ten test, prosím, aby se někdo nebál, ten se dělá dohromady. To znamená, že vlastně zopakujeme si to, co jsme se v té dané přednášce dozvěděli. Kolektivní opakování. Ano, kolektivní opakování je nejlepší, protože děláme většinou samé jedničky. Ale samozřejmě s opakováním nekončíte, protože potom je úkol. Ano, každý student, který vlastně studuje virtuální univerzitu třetího věku, získá heslo, pod kterým se přihlašuje doma, protože je potřeba k tomu počítač a připojení k internetu. Pod tím heslem si najde danou přednášku. Zde si může pouštět po malých kouscích, protože těch informací je hodně a přeci jenom za nějakých 45 až 90 minut podle toho, jak přednáška dlouho trvá. Nedá se postihnout všechno? Ano, přesně tak, nedá se postihnout všechno. Takže oni si vlastně doma dostudují s tím, že je možno, ještě tam mají sylaby, že si je mohou i vytisknout, komu vyhovuje se spíše učit z tištěného textu. No a poté si pak doma udělají test, který je vlastně na podobné bázi, jako byl test ve škole, akorát, že s jinými otázkami. Takže už víme skoro všechno. Nějaká spolúčast studentů finanční je? Ano, jedná se skutečně spíše o takový bych řekla, symbolický poplatek. Je to školné, většinou je to 300 korun, vzhledem k tomu, že... Na semestr. Ano, je to 300 korun na semestr. Některé jsou něco, třeba 400, některé 200 podle toho, kdy se vlastně ty dané přednášky vytvářely. Je pravda, že musíme moc poděkovat městu Roudnice nad Labem, který nám vlastně přispěl na Univerzitu třetího věku, protože studenti vlastně tak nehradí celou tu částku, která je spojena. Oni hladí pouze školné, ale administrativní poplatky a toto vše hradí vlastně z prostředků
částečně z prostředku města Roudnice nad Labem. Takže poslední informace můžete ještě jen zopakovat, kdy se sejdeme? Takže sejdeme se, a už se moc těším, sejdeme se 5. února v základní škole školní v učebně přírodopisu, což je v prvním patře, a já se na všechny studenty moc těším, a pokud by někdo z vás byl osloven těmito informacemi, budu se těšit i na vás. V kolik hodin? Sejdeme se ve 14 hodin a ta přednáška první většinou trvá cirka tak do těch 16. Ta je nejdelší, kdy vlastně i ti, kteří by přišli úplně noví, vyplní přihlášku, takže vytvoříme všechny tyto administrativní záležitosti a pak už se jde učit. Děkuju a naschledanou ve škole. Mějte se krásně, naschledanou.